Cože? Jak ses na snídal? Jako Nutelka je dobrá, tady je reklama, jo. To je hodně dobrá. Takže dobře. Zdravím u Vladu telefonu. Vypadám je moje mimi. Začíme tady vlog z nudního kecání a vymýšlení. A dneska se mi utrhlo jeden a kam asi bych měl už vydat ten dnešní vlog, ne? Teda včerejší daily vlog. Ale nic tam není skoro. No a dneska se bude točit víc. Kurca výška.